se stane po smrti? Jsme jenom maslo. Nazdar prostě. Endešlu se prostě, jako nic tam není. Nic, konec, tečka, amen, tma. Tma, konec, nic. A co bys chtěl, aby se stalo? Tma, konec, nic. Co se stane po smrti? To bych taky rád věděl. Toho se fakt strašně bojím teda. To vůbec nevím. Netuším, ale chtěl bych to vědět. Nevím, a to bych chtěla taky vědět. I když možná, ne, nechci to vědět. Ne, nechci to vědět, protože bych se fakt bála. Nevím, nějaký energie tady asi jsou. Neřekl bych, že asi duchové, to asi ne, ale asi úplně se nestratíš. Nevím, asi nic, já asi nevěřím jako na druhý život, že? Prostě konec. Asi nic, končí to. Asi nic. Nic? Nic. Nic není podle mě posmrtně. Spíme. Jsme jenom maso. Nazdar prostě. Endešlu se prostě, jako nic tam není. Nic, konec, tečka, amen, tma. Tma, konec, nic. A co bys chtěl, aby se stalo? Tma, konec, nic. Nic. Jako kdyby byl nějaký posmrtný život, tak by to bylo fajn. Jaká druhá jízda, ale myslím si, že to jsou keci. No, že bude dál. Prostě planeta bude dál tady a příroda, zvířata. Prostě člověk bude mrtvej, no. Tak já doufám, že bude klid, konec. Že už nebude další to. Bojím se, že bohužel se bude muset vracet, no. S těma faktem na třeba vím, že jako nic nebude. Věřím tomu, že nějaká víra je super. Každopádně já jsem moc chytrý na to, abych něčemu věřil. Nemám moc blbej, záleží na úhlu pohledu. Takže tak. Já myslím, že nic, protože na toho Boha nevěřím, takže určitě teda není nic, co by tam nahoře bylo a co by nás nějakým způsobem zachránilo. Slyšel jsem od jednoho známého, že on má známého a už to je to, že někdo povídal, vole. Ale že prostě byl na chvilku mrtvý, že ho pak oživili, ta klinická smrt, nebo jak se tomu říká, a že prostě nic není, vole. Že to je, kdybys usnul bez snu, to já se bojím, kam brutálně. Konečně budu šťastný. Mně se líbí odpověď Keanu Reevese, když na tohle dostal otázku. Vím jenom, že lidem, kteří nás mají rádi, budem chybět. Budeme všichni kalit v nebíčku s lidma, kteří byli hodní, a budeme mít hodně jídla a pití. Tak doufám, že uvidím, jak teďka žijou ostatní známí a tak, že budu v nebi a budu se dívat. Jinak fakt nevím, ale třeba to tak funguje, že se budu moct podívat, kam chci a... To bylo fajn. Nebe nebo peklo. To mi říci. A co chceš, aby se stalo? Peklo. Peklo. Já upřímně nevěřím jakoby na reinkarnaci a že prostě ta duše se někde přichytí a bude tady jakoby ten člověk jako v jiném těle nebo co, takže podle mě prostě je klid, až člověk umře. Já si myslím, že tam fakt vůbec nic není. Jako bylo by super, kdyby tam láká reinkarnace, nějaký peklo a tak. No, co by si chtěl, jestli... Ta reinkarnace zní hrozně super, tyjo. Myslím, že nic. Myslím, že prostě... A co bys chtěla, aby se stalo? Chtěla bych, abych se reinkarnovala, no. Do člověka? Ne. Ježiš, nikdy v životě už bych nechtěla být. A jo, ale nějaký fakt jako kvalitní, dobrý, zabezpečený, zdravý, hezký. Jinak ne. Já i věřím na tu reinkarnaci. Tak to já věřím v reinkarnaci, takže moje dušička půjde někam do jiného tělíčka. Já věřím na reinkarnaci. Já věřím v reinkarnaci, takže si myslím, že se člověk převtělí do nějaký jiný bytosti. Věřím v reinkarnaci, takže doufám, že reinkarnace. No, já asi věřím nějakou reinkarnaci, takže myslím si, že ten člověk se pak na ten svět vrátí. Narodím se znova. Narodíme se znova. Narodím se znova. Narodíme se znova, já na to věřím. No já doufám, že nový život. Nezmizíme. Já si myslím, že nikdy nemůžeme úplně umřít. My lidi prostě jsme energie a energie nikdy nemůže zaniknout, takže třeba jenom nějak změní svou formu nebo něco takového, ale smrt jako taková, nevěřím na to. Já si myslím, že jako to fyzické tělo jako umře, ale že ta duše ještě tady nějakou dobu je. Tvoje duše odletí do vesmíru a pak nevím. Pak se asi potká s jinýma dušema, pokecaj a pak zase jdou dělat dobrodružství na zem, nebo nevím. Já si myslím, že vždycky, když jako někdo umře, třeba z rodiny a má se narodit nějaký nový miminko, takže je prostě jako ta duše v tom miminku, co se narodí, toho zesnulého člověka. Hele, já věřím na posmrtný životy. Se narodíš jako někdo úplně jiný v jiný době, třeba někde úplně jinde. Někde bude. A myslím, že to úplně nebude hezký. Že já věřím tomu, že prostě když člověk umře, takže se někam dostane. Nevím kam, protože se to nedá zjistit takhle, ale myslím si, že jde někam, kde to není úplně super. Tam ho nějakým způsobem třeba ještě zčeknou nějaký ty a
pak ho zase pošlou buď na svět, anebo úplně někam jinam. No třeba hodně věřím jako v reinkarnaci. Do lidí? Já si myslím, tak jako vem si, že třeba jako moucha má duši, že jo. A co, do čeho by ses chtěla reinkarnace? Já bych chtěla určitě asi, tak do člověka chtějí asi jako všichni. A kdybych si třeba měla vybrat zvíře, na to jsem nikdy nepřemýšlela. Já bych třeba chtěla být prasátko. Co je? Ale mají 30 minutový orgazmy. To je super! Vždycky jsem toužila potom jako mít křídla a umět lítat, tak asi nevím, asi byl nějaký pták. Bych mohl být pes třeba. Narodil jsem se znova jako pes. Abych se narodila znova, jako kočička. Do zvířete. A teďka jsem měla teorii, my máme na kurzu jednu holčinu, která je jako hodně přitěla, je strašně nešťastná a nemůže s tím nic dělat. A její teorie je taková, že v minulém životě byla zlá a teďka se jí to prostě oplácí, že jakoby je sama na sebou nespokojená. A máš něco, co by si chtěla, aby se stalo? Asi potkat ty lidi, co už tady nejsou. Asi bych se potkal s těma, co už umřeli během mého života. Chci, abych pořád mohla dohlížet na ty, co tady zůstaly. Aby tady ta duše byla a mohla jsem strašit všechny, co byly na mě zlí. No chtěla bych zkusit strašit lidi třeba. Chtěl bych si nějak zrekapitulovat můj život celý. Chci, abych odcestoval z té planety někam pryč, tam se probudil, že to dostane celý jenom nějaký Matrix, vole. A já se dozvěděl, jak všechno je, vole. Kdy ti naposledy někdo umřel? No, zatím se mi to naštěstí nestalo. Mně osobně ještě nikdy neumřel. Prozatím nikdo. Jo, kolega vlastně. Kolega mi umřel. Můj ježek. Moje zvíře, pane Elliot. Umřel mi ježek. To bylo asi před 2 rokama. Minulý rok v létě to bylo. Mi umřel pes. Pes. 3 roky zpátky. 3 roky zpátky pejsek. Pes u babičky. Pes. Před měsícem. Kočka, no pes, ale to nic takového extrémního. Teď mi umřela měsíc zpátky Annie. Pes. A jinak mi umřela prababička 2 roky zpátky. Zemřel mi pradědeček a to bylo 2018 a to je vlastně jediná osoba takhle z rodiny, která mi umřela. Prababička letos, myslím, že to bylo. Ne, před Vánocema, ještě před Vánocema. Teď mi umřel praděda. Praděda. Hele, naposledy toho v mý rodině byl strejda. Půl rok, rok. Teta. Tenhle rok mi umřela teta. 2 měsíce zpátky, sestřenice. A jak jsi to prožíval, no. No, no, 29 roků má dálka. Maminka. Jak jsi to prožívá? No asi lépe než dcera, ta na tom byla hůř. Já bych řekl, že to byl děda a je to asi 2 roky zpátky. Před 3 lety děda? 2 roky. Děda. Děda, už bylo 12. Před 2 rokama děda asi. Můj dědeček. Děda. Děda asi 4 roky zpátky. 2 roky zpátky mi zemřel děda. Babička, děda a babička. Tak rok, 2 roky, možná už to bylo 3 roky. Babička. Babička, tak 8 let zpátky. Můj bývalý přítel. A bylo to v červnu. Tím, že je to ještě docela i čerstvý, tak často se mi stává, že nad tím docela jako přemýšlím, ale ne úplně, že bych jako se třeba rozbrečela někde jen tak jako, že bych se na to vzpomněla, to úplně ne, ale spíš jenom tak jako myslím na to, no. Naštěstí z příbuzných dlouho nikdo a zemřel mi kamarád. Nedávno kamarád blízký. Kamarád, co se zabil. To jsou 2 týdny, kamarád. To je asi 2 roky zpátky. Moje ex, tak měla dvojče a to její dvojče, tady svegra, tak tam měla přítele, už vlastně manžela, který dostal rakovinu. Oni se ještě urychleně vzali v nemocnici, že si to přál. Pak to vypadalo dobře, pak zase špatně a také si bojoval asi rok a pak umřel, no, ve 26 letech, akorát dostudoval inženýra. Známý od táty, jeho kamarád, který ho znám, jakoby, když jsem byla malá, tak ten den, co jsme se s ním měli vidět, tak se vlastně utopil. Mé kámoška, a to už je dávno, to je, nebo 4 roky, 3 roky. Jak si to prožívá? Špatně. Jsme jenom maslo, nazdar prostě. Endešlu se prostě, jako nic tam není. Nic, konec, tečka, amen, tma. Tma, konec, nic.